Dámy a páni, jsme druhý, tam vás uvidíme Mafie 1. Naposledy jsme měli jen tak pro radost, takže dnes uvidíme, co na nás čeká, takže jdeme na to. Pojďme, co nás čeká dále. Melouch. Plán zůstává stejný. Fajn. Já se postarám o lidi, ty o ředitele. Když nezaberou výhrušky, tak dělej, co musíš. Klíče od trezoru má u sebe. Co když pokladní spustí poplach? Kolik máme času? Sajti přijedou tak do 5 minut. Co když se všechno posere? Já to myslím kurva vážně, Tome. Jestli uslyšíš, jak se zhora ozývá střelba, nevracej se. Buď odejdem s prachama, nebo vůbec. Jdeme na to? Jdeme na to. Ne, zůstaňte tak, ať vás pěkně vidíme. Kdo se hne, ustřelím mu palici! Zavolej ředitele! Chci, aby moc všichni pěkný. Zůstali na zemi! Jestli se kdokoliv pohne, rozstřílim vám prdel! Dostanu na hru, tudy. Rádi bychom, aby se dneska všichni vrátili domů za parkantama. Jasný? Nehraňte si na hrdiny! Nesmíte! Nechci tu žádný za mnou, kraviny, do trezoru! Si? Dělám cokoliv. Nikomu neubližujte. Dělá vám to dobře? Vozit se po takový malý rybě? Dělá nás to kurva bohatý. A když ta malá ryba nebude dělat hovadiny, v klidu si odpluje domů. Kolik je u trezoru hlídačů? Jeden. Bude střílet? To nevím. Jestli uvidím kvér, tak ho sejmu. Tak mu řekni, ať pěkně ustoupí. Je to na tobě. Měš ředitele a běž za ním. Všechno v pořádku? Tady pan ředitel pěkně spolupracuje. Všichni děláme, co se nám řekne, že jo? Dělej! Tohle vám neprojde. Nikdy vám to neprojde. Starej se sám o sebe. Jestli se chceš dožít maturity svý dcerunky, drž pracky tam, kde na ně uvidí. A řekni hlídači, ať udělá to sami. Tak jo, pane řediteli. Že se tam mohli pít, ne? Než to by to trochu zrychlili? Nezapomeň. Až uvidíš hlídače, řekni mu, ať zahodí kvér. Rozumíš? Teď mě dobře poslouchejte. Chci, abyste odložili... Zajměte ho, chlapi! Tam! Na něj! Dostal se! Pozornost! Kde? Počkat. Klíč od trezoru je na stole. Nikdo nemusí umřít. Nemusí? Už umřeli 3. Jenom kvůli té blbosti. Na nebi.
Přestaň fňukat! A sakra! Jsou tady tajci! Padáme, padáme! Tak pober prachy a padáme. Ale... Fuck it. To bylo na mě moc rychlý. Jsem se přestal nějak trošku soustředit, takže... Na to bude teď lepší. Tak jo. Takže... Here we go again. Kolik těch policajtů přijde? OK. Here we go again. On top. Vem tu... Lékárničku, tak. A jo, potřebuji si pobrat tak nějaký naboje, si myslíš co? Je to tak jednoduchý? Ne, není. Tady. Všem policistům, pátrání... Kam teď? Do Palerma. Se
Pěkný. Ale teď tam bude prázdno. Pěkný. Dali jsme to docela v pohodě. Teď se na třetí pokus, ale pohoda. Vpravo, ještě jeden vpravo. Okay. Jsme skoro tam, Tome. Už je to skoro hotový. Pořád ještě skoro, Pauli. Skoro, no, přesně. To bude, až mi srdce přestane skákat do krku. A kurva. A už jsme tady, už je to v pohodě. Není to v pohodě. OK, teď už by to mohlo být v pohodě. Dokázali jsme to! Nemůžu uvěřit, že jsme to kurva dokázali! Jsme v balíku! Jsme v balíku! Jo. Na starý dobrý časy. Jasně. Musíme jít. Tak zítra. Jestli už nebudu na Havaji. Ale no tak. Sranda. Tome, bez tebe bych to nezvládnul, to vím jistě. Běž domů? A oslav to se Sárou. Ráno se stav u mě a rozdělíme to. Jo, jasný. Zlom vás. Měj se, kámo. Melou Heredy. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Můžete odlikovat zrachat komentář přízdy mezi své přátelé. Panka byla krásně vykradená. My jsme bohatli, takže nechci vás jít a provázit další kapitoly.